Vítejte u dalšího dílu Hearthstoneu. Máme poslední den měsíce. Tak možná nebylo od věci pokusit se vyšplhat o kousek, vejš. A jak vidíte, tak jedu s balíčkem, který hodně připomíná ten, se kterým jsem začínal před měsíci. Šamana s Bloodlustem. Ten Bloodlust zatím vyhodím. Nechám si jenom lepráka a pavouka. Tohle bude souboj, kdo toho druhého pobije dřív. Tak, co je lepší? Jelikož mám 1, 2, 3, 4, tak to bude 1, 2, 3, 4. Takže tenhle ten balík spoléhá na to, že ustanoví přítomnost na flaše, co největší. Pak pomocí Bloodlustu soupeře během jednoho krátkého kola. A zkrátka zničí. Možná jsem měl teďko hrát ten ús, ale už je pozdě. No, asi jo. Ještě jednou. Tam je jeden Lightning Storm někde, no bohužel si ho nezahraju. Je to taska, to tebe, možná jsem měla doprava, i když stejně bych asi... No dobrý, dobrý, tak tohle je dobrý začátek. Doufám, že nemá psy v ruce, jestli jo, tak už možná můžeme být úplně na konci. Psy nemá, tak... jo. Taková škoda, že jsem nucený měnit. 10 bodů života už je hodně málo. Tusk, tusk! A... no, já to budu muset risknout. A riskování znamená, že pokud bude mít psy, tak to s námi bude hodně špatný. Pokud nám přijde příšníkové Bloodlust, tak možná to. Pokud nám ještě nepřijde, tak ještě zahraju Louteba. Budeme mít možná jedno kolo. Tohle tu kartu drží hodně dlouho. Jsou to psy? Ne, jsou to psy. Past. Explozivní. Jako pravděpodobně. Není, je to prý snejstra. Ha, to je skoro stejně špatný. Můžeme mít ještě jednu šanci, možná, pokud nedrží v ruce zbraň. On si myslí, že už vyhrává, ale to není tak úplně jistý. Ještě pořád máme jednu šanci na Bloodlust. No já vím, no máme jedno kolo, uvidíme. Máme jedno kolo na to, aby nám přišel Bloodlust. No, tak přijde nebo nepřijde, to rozhodne o tom zápase. A přišel nám. Můžeme ho trochu napínat, jako lovce by měl člověk vždycky trochu pomůčit. Zvlášť, že drží v ruce věc, kterou má někdo zabít. Tak to vypadá hra s Bloodlust šamanem. S lovcema to prostě musíte risknout a vyrobit si takový počet příležitostí k výhře, jaký je. Já jsem si ten Bloodlust měl nechal od začátku, ale já jsem zase spoléhal na to, že nejdřív se mi podaří rozvinout tu plochu a pak teprve jeden. Mám tam ty Bloodlusty dva v tom balíku,
takže jeden z nich přijde dostatečně brzo. Tak jo, tak se mějte, uvidíme se příště.